čau kámo, tak ty jsi dorazil, super, já jsem... Jdeme hrát baseball, ale to nevadí, hlavně jsi přišel, jo? Pojď kámo, pojď, jo? Takže já hrát hazuju, ty pálíš, jo? Jo, to 3, 2, 1. Sedíte u televize a přemýšlíte nad svým nudným životem? Pokud ano, máme pro vás řešení. Z amerického trhu přichází jedinečný produkt Big Ding Dong. Oživte svůj elán s námi. Účinky našeho výrobku pocítíte už do 1 týdne. Páni, už je to týden. Už by měla být změna. Kde je změna? Páni, jo?